Tak další problém, co tu mám, je, že to auto nemá zadní mlhovku. Prostě tam není a je to ten rok, kdy to prostě ještě neřešili. Takže tam není, nesvítí. Kvůli tomu, abych měl technickou a tak, aby to všechno v cajku, tak tam mlhavka být musí, minimálně ta zadní. A buď to se teda řeší tím, že se tady dodělá nějaká, když mi trčí kabely, už se tady dodělá nějaká taková ta krabička dozadu, taková ta přídavná. A to mi přijde prostě strašně hnusný, jo. Takže já jsem zjistil, že tady jsou 4 žárovky, jo. To není nic a je tam příprava pro žárovku. To znamená, že ty novější modely, nebo jakoby ty poslední modely té trojky tam asi mlhovku už z výroby měly. Tady ty starší, tady to je nějaká 81, 83, tak něco, tak ji nemá. Takže zkusíme rozebrat tu lampu a zjistit, jestli by se to dalo dodělat přímo do toho světla. Tak já jsem se to vyndal z auta. Vyhodil jsem tady ten kus plechu, tu kostru. A ejhle, tady to někdo připravoval. Tady jsou takové hezký plíšky, vlastně rovnou do konektoru. Takhle na druhou stranu. Tady jeden tu chybí, protože to je vlastně tady kostra. Nebo 2 tu chybí, jeden je kostra a jeden by mohl být mlhovka. Takže jsem začal vymýšlet, kam jsem to tyhle dal. Je to vlastně jako pružinka. No. A jsem k tomu dám ještě takhle plíček až sem. Nebo tam dám jenom elko a dám sem kábel. Tak nakonec jsem to vyřešil tak. Jsem to takhle přichytil. A tady jsem prodotal díru a vytáhl jsem to ven. A prostě tady pokud dám nějakou sponku. Teda sponku svorku. Aby se to dalo rozpojit a vyndat, kdyby náhodou bylo třeba. Tak, jsem to nacvaknul zpátky. Tady máme vývod na mlhovku a vezmeme jednovláknovku. A teď tam nějak zkusit. O. Krása. Jak kdyby to mělo být, hele. Krása. Tak, světla na parkovačky a ťuk. Voilà. Svítí.